nějaký obrazný. Měl imunitu v úterý. A tím ten covid ho zabil. No ale to těmáně, to jsme měl, nebo to nemusí nějak všechno. Vy to nevíte, jak to vzniklo. On šel prosím si na firemní jako skončení to, roku jako dětský. Já jsem jenom s nima rozmluvčil, tam podle mě chybí. Tam byl chvilku. Tam někdo tam byl chycený a on to brzkal na něj. Podle mě to bylo že si to bylo že ho prýhledali po celý Praze, že odešel z domov. Ale nebudem zlobit, budem postupovat. Je to hodný? No jo. Pro nás to neláklo, ale to je. No ale to taky rozseká. Ježíš, to už jsem neslyšel. A co si dáme? To ty seš ten rituál. Tak dáme vzpomínku na Petra, to jsem rád vždycky Petrovi. Jo, tak jo. Petr to měl nejradší. Na to se chytal. Tak se na něj napijem. Yeah.